Zveme vás ke sledování a poslechu prezentace Šance Monaví. Šance, která umožňuje získání příjmů založených na unikátním inovačním řešení. Žijeme v době, ve které musíme čím dál tím více těžce pracovat a bez ohledu na to, jestli se jedná o čas nebo o biznis, chybí nám peníze nebo volný čas, anebo jedno i druhé. Doteď bylo nakupování vždy spojeno jen s utrácením peněz a jejich vydělávání bylo spjato s prodejem produktů, služeb anebo vašeho času věnovaného práci pro druhé. Úspěch pro konzumentského řešení Monaví tkví v tom, že vytváříte systém, který přináší příjmy, ve kterých jste jediným a nejlepším klientem a přitom můžete vydělávat bez přímého prodeje. Tento systém, založený na takzvaném společenském marketingu, je úplně novým způsobem distribuce produktu. V tomto případě Monaví. Náš systém dovoluje generovat příjmy prostřednictvím rozvíjející se poptávky uživatelů těchto produktů. Na základě údajů statistického úřadu je největší potřebou trhu potřeba dostatku peněz. Druhou potřebou je zdraví, ale zdraví začíná být nejdůležitější tehdy, kdy začínáme pociťovat příznaky nemoci. Jedno moudré italské přísloví praví: kdo se těší dobrému zdraví, je bohatý, ačkoliv o tom neví. Avšak i peníze jsou vedle zdraví nejčastější potřebou lidí. Úspěch Monaví závisí na unikátním spojení těchto dvou potřeb. Vedle nich jsou samozřejmě žádané i jiné, například lepší vzhled. A i zde přináší Monaví řešení. V Monaví investujete do vlastního zdraví a vyděláváte peníze. Tento inovační a unikátní přístup způsobil, že Monaví za pouhého 3,5 roku od svého založení dosáhla obratu 1 miliardy amerických dolarů. Takových firem je v celé historii světového biznesu pouze 10. Určitě poznáváte tyto značky. Jejich produkty se ve velkém měřítku prodávají již řadu let. Žádná z těchto firem není česká a určitě si nepamatujete, kdy vstoupili na náš trh. Ovšem, než vstoupili do České republiky, měli velký úspěch na trhu v zemích, kde vznikly. Žádná z nich toho ale nedosáhla v tak krátkém čase jako Monaví. Chtěli byste dostávat 1% z obratu takovýchto značek působících na českém trhu? Pokud zní vaše odpověď ano, tak musíte rychleji než jiní reflektovat nové možnosti. Většina lidí, a to celých 95%, totiž reaguje pozdě. Charakterizuje se tím, že se připojují do již existujícího biznesu. Takovýto postup může být a také je bezpečný, protože vstupujete do ověřeného biznesu na lokálním trhu. Ale máte potom šance na značné zisky? Není lepší začínat v době, kdy jiní počínají tento biznis teprve chápat? 5% jsou lidé, kteří jsou iniciátory. Tento zbytek začíná podnikat na základě dobrých informací dříve než ostatní a jsou to právě oni, kdo vydělávají velké peníze v době, kdy se ostatní začínají připojovat. Podle nezávislých expertů je Monaví přicházející šancí. V další části vám představíme, která fakta svědčí o výjimečné příležitosti dobrého biznesu. Důkazem úspěchu Monaví je dosažení 1 miliardy dolarů obratu ve velmi krátkém čase. Microsoft potřeboval na tento obrat 11 let, Apple 7 let a Monaví pouze 3,5 roku. Určitě si dovedete představit, čeho může na našem trhu dosáhnout firma s takovýmto potenciálem v nejbližších 5 letech, když vlastně teprve nyní začala v naší zemi expandovat. Zodpovězme si následující otázku.
Máte z doporučení tradičních firem, jako je například Apple nebo Microsoft, jakékoliv finanční výhody? V Monaví hovoříme o penězích, protože už po 7 letech, kdy firma, která generuje obrat více než 4 miliardy amerických dolarů, firma využívající unikátní systém odměn, vyplácí svým partnerům 50% z obratu, to znamená více než 2 miliardy dolarů provizí. Klíčem k úspěchu jsou produkty nové kategorie, které ideálním způsobem odpovídají potřebám většiny konzumentů. Základní potřeba lidí je zachování dobrého zdraví. Toto je aktuální obzvlášť v posledních letech. Obecně největším problémem jsou civilizační choroby, vznikající ve velké míře ze špatného stravování. Největším ohrožením jsou pro nás kardiovaskulární nemoci a rakovina. Podle statistických údajů za posledního půlstoletí se dozvídáme, že nejčastějšími příčinami úmrtí lidí v Evropě jsou právě nemoci způsobené rakovinou a kardiovaskulární nemoci. Rok 1960, rok 2003, rok 2009. Nejméně 3/4 Evropanů umírá z důvodu kardiovaskulárních nemocí a rakoviny. Neobáváte se této statistiky? Ve Spojených státech amerických generuje trh s funkčními nápoji obrat 10 miliard dolarů ročně. Na tomto trhu dosáhla Monaví celkem 4 miliard dolarů. Trh produktů s výrobky pro redukci váhy generuje obraty kolem 60 miliard dolarů ročně. V Evropě jsou dostupné obě řady produktů. Zamyslete se nad tím, čeho může Monaví na trhu s obratem 60 miliard dolarů dosáhnout. Tyto výrobky jsou konzumenty obecně považovány za jedny z nejvíce požadovaných produktů. Znáte osoby ve svém okolí, které mají problémy s nadváhou? Téměř každý 3. Evropan již vyzkoušel nějaké zeštíhlující diety. A přesto roste ročně prodej těchto výrobků o 23%. Světová zdravotnická organizace udává, že 400 milionů lidí v Evropě má problémy s nadváhou. Úspěch Monaví je vlastně odpovědí na největší potřeby trhu. Můžete si položit otázku, jak fungují výrobky Monaví? Jak funguje firma? Jak a kolik si mohu vydělat? Využívejte inovovaného a unikátního prokonzumentského systému Monaví. Po naší prezentaci budete na tyto otázky znát odpovědi.